Krásný dobrý den, vítejte u dalšího rozhovoru. A dnešním hostem je Michaela Beitlová, na kterou jsem se velmi těšila. Dobrý den, vítejte, Míšo. Dobrý den, zdravím všechny diváky Cesty k sobě a vás, Adriánko, zvlášť. Někteří z vás už paní Beitlovou nebo Míšu znáte z předešlých rozhovorů. A pro ty, kteří vidíte paní Beitlovou poprvé, jak byste se nám představila, co vlastně všechno děláte? Protože vy toho děláte tolik, že já teď nevím, co říct. Jo, chápu. Já taky někdy nevím, co říct úplně, ale mám to srovnané tak, že i když toho dělám hodně, tak se to všechno krásně doplňuje a prolíná. Takže první co, tak se věnuju především poradenství nebo průvodcovství ke zdraví, k mikrovýživě. Pracuji hodně s lidmi, kteří jsou hodně nemocní a potřebují nějakou inspiraci, protože sama jsem si prošla rakovinou prsu. A dělám to 13 let. A na to se nabaluje spousta dalších aktivit, jako je třeba projekt Mistři života, který zprostředkovává lidem příběhy lidí, kteří se vyléčili nebo stáli na hraně života a smrti a vrátili se zpátky do života. Tak to jsou Mistři života. Pak jsem měla projekt Vitamíny s příběhem, kde jde právě sledovat veškeré informace kolem té mikrovýživy. A teď čerstvě, nebo dejme tomu, že rok intenzivně se věnuju efektivním mikroorganismům. A o tom ještě, myslím, během rozhovoru bude řeč. Co kdybychom začali s těmi vitamíny, protože někteří diváci už od vás vitamíny odebírají. A já teda za náš tým a za sebe musím říct, že váš homocystein a hořčík je jeden z mých nejoblíbenějších, i když bychom mohli slyšet názor, že to, co nezískáme. A já se vás rovnou zeptám, jaký na to vy máte názor, když nezískáme vitamíny a minerály přímo ze stravy, že se nevstřebají do našeho těla? To je hodně individuální. Samozřejmě je na tom pravda a je potřeba to brát vždycky na určitýho člověka, takže individuálně. Základ je mít zdravé střevo. Pokud mám zdravé střevo, tak to tělo dostává to, co potřebuje většinou z té stravy. A ještě jedna věc musí být splněna a to, že ta strava je živá. Že ta strava opravdu prvotně je schopná dodat ty mikroživiny, kromě makroživin. Takže to je první taková zásada. A vzhledem k tomu, že žijeme v prostředí, které hodně zatěžuje tělo a imunitní systém a vyčerpává ty zásoby těch mikroživin z toho těla z toho důvodu, že to tělo musí pracovat mnohonásobně více, než je stavěné v tom, díky tomu, v čem žijeme. To znamená, že máme poničené životní prostředí, máme spoustu stresu, až nezdravého, máme zátěž dalších toxinů, jako je pesticidy, herbicidy ze zemědělství a další látky, které se v tom zemědělství používají, jsou chemické a škodí zdraví, z kosmetiky, z čistících prostředků, ze vzduchu. No prostě je to katastrofa, když se nad tím člověk zamyslí, ale nemusí to být katastrofa, když víme, jak se o sebe postarat. A někdy je opravdu potřeba k těm doplňkům stravy sahat. A to především v případě, kdy tomu věřím sám, protože my nikoho nemůžeme přesvědčit o tom, čemu sami věříme. Takže základem je, aby to užívání těch doplňků stravy bylo vědomé, abyste rozuměli tomu, proč je berete. A můžete si nechat poradit samozřejmě a zkoumat, zůstat zkoumavý. No, vzhledem k tomu, co jsem teď řekla, že to tělo je velice zatížené, že spotřebovává mnohem více materiálu, než na který je stavěný, a vzhledem k tomu, že nemáme často v pořádku střevo v důsledku tohodle všeho, tak se k nám prostě ty mikroživiny v množství, které potřebujeme, nedostanou. A to znamená, že to tělo začne strádat.
A u nás se to fyzicky projeví přesně tam, kde máme slabinu. A abychom tomu tělu pomohli a zamezili právě vzniku nějaké choroby, většinou jsou to civilizační choroby, protože civilizační choroby jsou choroby z nedostatku živiny, mikrovýživy, makroživy. Tak je potřeba za mě suplementovat. Já se dívám do svých krevních rozborů, které jsem se naučila číst podle celostní medicíny od celostní lékařky. A tak, jak do nich nahlížím, tak vidím, kde to tělo má mezery. Vitamin D, jod, magnézium, vápník, omega-3, železo. Jsou to základní mikroživiny. Je jich asi 10, který opravdu kriticky chybí ve stravě a tomu tělu v důsledku toho, co jsem všechno řekla. A proto já osobně je doplňuji a hlídám si je přes ty krevní rozbory. No, ale není jednoduché vybrat si také vhodný doplněk stravy, protože ten trh je zavalený opravdu z 90% něčím, co vůbec není kvalitní a neslouží tomu tělu dobře. Takže navíc ještě ke všem těmhle informacím je potřeba znát, jak si vybrat doplněk stravy. A protože ten trh už sleduji 13 let, tak jsem se usídlila ve společnosti HCI Vitality, kde mohu já sama navrhnout, co v těch produktech může být, jakou formu toho vitamínu či minerálu či stopového prvku zvolím, aby to tělu bylo užitečné a aby toto tělo nezatěžovalo, protože se zase můžou vzít syntetické látky a vyrobit z nich vitamíny B nebo jiné další mikroživiny, které známe. A nebo se může sáhnout ke složitější cestě, k cestě, která čerpá z přírody a je tedy dražší často ten prostředek, ten doplněk stravy vyrobit. Ale kvalita někdy převyšuje právě tu kvantitu, kdy raději investuji do toho kvalitního doplňku stravy a mám z něj více muziky a více užitku, i když na první pohled se zdá, že je dražší třeba. A tak dále těch faktorů, jak vybrat kvalitní doplněk stravy, je velká řada. A já vím, že třeba e-shop, kde jsou mikroživiny v doplňcích stravy, tak HCI Vitality e-shop je pro mě spolehlivý v tom, že vybírá suroviny takové, aby v podstatě ty produkty byly takzvaně s čistou etiketou. No a to je vlastně takové mé know-how. Abych nemusela zkoumat spoustu firem, tak většinu těch základních mikroživin je právě tady v tom e-shopu HCI Vitality. S tím, že tam jsou pouze a jenom základní ty mikroživiny. V podstatě tam není obrovské množství produktů, ale jenom ty základní a kvalitní. Takže tak, jestli jsem odpověděla. Určitě, moc děkujeme. A vy jste byla tak moc hodná, že jste pro diváky Cest k sobě zařídila slevový kód na ten e-shop HCI Vitality, který se vám za chvilku, milí diváci, zobrazí tady pro Českou republiku a mysleli jsme i na naše slovenské miláčky, takže máme i kód pro Slovensko. Moc děkujeme. Tak, rádo se stalo. No, ten systém v podstatě toho e-shopu takhle pokud možno funguje, aby lidé se vraceli. Ten kód je trvanlivý, ten je pro vás trvanlivý, můžete si ho zapsat, nosit ho u sebe a kdykoliv lze použít potom v košíku. Tam pak uvidíte, jaká sleva pro vás platí. Je to 8% na každý produkt v tuhle chvíli. Homocystein s vaším jménem bývá ještě spojováno také s jedním jménem pana doktora Erbena.
Diváci určitě už viděli nějaký rozhovor s panem Erbenem u nás na cestách, nebo potom s vámi, když jste ještě navazovala na jeho činnost. Chtěla byste ještě něco doplnit, co třeba vzniklo v posledních letech, a nebo třeba upřesnit nějaké informace? Tak já jsem s panem doktorem spolupracovala dlouhé roky a poznávala jsem tu jeho praxi, viděla jsem to hodně zblízka. A on když pak odešel, což je, jestli to je 5-6 let, já si teď nespomenu přesně, protože ty roky mi nějak splývají. Ale jak odešel, tak najednou se stalo to, že jsme, ty jeho žáci zůstali tak nějak opuštění a zůstalo velké prázdno. No a já jsem tenkrát už měla založený ten projekt Vitamíny s příběhem, kde jsem združovala ty poradce, kteří se soustředili na výživu, na výživové poradenství zaměřené na mikroživiny. A právě tam jsem dělala dál vzdělávání, dále to, co jsem se od pana doktora naučila, tak jsem učila lidi, které jsem združila kolem sebe v tomhle projektu. A v podstatě jsme poupravovali tak, jak ta doba šla, tak jsme poupravovali některé ty informace kolem homocysteinu, protože zaprvé v těch videích pana doktora Erbena zaznělo, že je potřeba chodit na tu krev, na ten odběr krve na homocystein ve skupinkách. Tak to už neplatí, protože dneska už je to běžné vyšetření, které je součástí té nabídky laboratoří. Můžete jít jako samoplátci nebo můžete jít přes praktického lékaře. Takže tam je změna, nemusíte dojíždět a být ve skupinkách, můžete využít velice dobře laboratoř, která, nebo odběrovou místnost laboratoře, která se nachází ve vašem městě. Nejlépe využít nějaké velké laboratoře, které sváží ty vzorky z těch odběrových laboratoří pravidelně a dodržují právě certifikovaný postup té preanalytiky, toho vzorku. To znamená, že ten odběr v té odběrové místnosti a pak následně ten vzorek jsou velice dobře a precizně zajištěny. A vůbec nevadí, že se sváží ten vzorek někam přes část republiky, protože ten vzorek je opravdu ošetřený tak, aby se s ním nic nestalo a mohlo se přikročit k té analýze potom té hladiny homocysteinu v krvi. Takže tam se nemusíte bát, což v těch videích pana doktora zaznělo, ale už je to stará informace. Dále bych chtěla říct, že homocystein je velice důležitým faktorem pro kardiovaskulární onemocnění. A i když z těch videí to vyznívá tak, že je zodpovědný za úplně všechno v tom těle, tak vždycky musíme mít na paměti, že tělo, že my jsme komplex, že na sebe musíme pohlížet jako na komplexní bytost. To znamená, že máme nějakou duševní stránku, máme fyzické tělo, máme nějaký životní styl a stále a pořád je potřeba na toto všechno dbát a brát v úvahu a nespoléhat jenom na to, že budu užívat vitamíny skupiny B a vyřeší se celé moje fyzické tělo. To takhle nefunguje. Je potřeba opravdu ten životní styl dodržovat, pohyb, pitný režim, spánek, všech těch 5 pilířů zdraví, které můžete dělat si doma zadarmo, a plus ty doplňky stravy. A těch faktorů v té krvi je mnohem více samozřejmě. Vy můžete sledovat funkci svých jater, ledvin, štítné žlázy, vidíte krevní obraz, vidíte lipidy, vidíte faktory zánětu, jako homocystein nebo sedimentace, bílé krvinky, kyselina močová. Opravdu ta komplexnost pohledu na tělesné funkce je
důležitá a nejde homocystein přeceňovat. Takže rozhodně je to faktor, který stojí za to si změřit. Často se děje v tom terénu, co vidím za těch 13 let, to, že jenom tím, že člověk nasytí potřebu těla pro vitamíny skupiny B, tak narůstá energie, může se snižovat cholesterol, ale ten cholesterol nesouvisí jenom se zvýšenou hladinou homocysteinu, ale také s kvalitou a zdravím střev. Takže i když budete mít nízký homocystein, může se stát, že ten cholesterol stále bude vysoký. V uvozovkách vysoký, protože někdy je podle lékařů vysoký, ale přitom nemusí být vlastně fyziologicky vysoký tak, aby to bylo nebezpečné životu. A to už je jiná věc. Takže tam je potřeba pořád zkoumat své tělo ze všech možných stran a doplňovat ty mikroživiny nejen co se týká skupiny B, ale co se týká dalších minimálně 10 látek, které právě najdete i v tom e-shopu HCI Vitality. Míšo, vy máte ještě další projekt, jestli to tak můžu nazvat, a to jsou efektivní mikroorganismy. Můžete nám prosím říct, co to je, k čemu se to používá? To je takový nový termín v mém životě, nebo respektive je to 6 let, co znám efektivní mikroorganismy, ale Česká republika příliš výraz efektivní mikroorganismy nezná. A je to název skupiny probiotických mikroorganismů, který fungují v nádherné synergii a jsou podpůrné pro všechno živé kolem sebe. A to mě tak oslovilo a zaujalo a až mě to dojímá, že ta skupina těch probiotik dokáže dělat obrovské věci. A jak vznikly? Ty efektivní mikroorganismy vznikly v podstatě výzkumem, který začínal herbicidama, pesticidama a dalšíma chemickýma látkama pro zemědělství na univerzitě v Japonsku na Okinavě, kde profesor Teruo Higa zkoumal tyhle ty chemické látky v kontextu co největšího výnosu těch zemědělských rostlin. A on zjistil, že, a to bylo v 60. letech, kdy to zkoumal, takže to už je hodně dávno, a on tenkrát zjistil, že ty pesticidy, herbicidy a spol jsou velice škodlivé, zdraví pro lidi. A tak si řekl, že raději přejde na jiný výzkum. Prostě přestal dělat tento výzkum, aby sloužil vlastně té věci, které nevěřil a která mu nebyla sympatická. A zamýšlel se nad tím, jak by mohl tedy zlepšit to zemědělství, ty výnosy, ten stav té půdy. A přišel na to jako vědec, že když dá dohromady, nebo udělal si takovou představu, takový záměr, že bude zkoumat, jak fungují probiotika v přírodě. A řekl si, probiotika už používají lidé v potravinářství, v úpravě a konzervaci potravin dlouhé, dlouhé století, možná tisíciletí. K výrobě potravin, k výrobě nápojů. To jsou plesnivý síry, ušlechtilý síry, vína, pivo, kombucha a tak dál. Ke všemu tomu slouží v podstatě probiotika, aby ty potraviny vznikly, nebo ty nápoje. A on si řekl, že určitě, když je nějakým způsobem zkombinuje, tak budou prospěšné pro tu půdu. A hledal ale nějaký mocnější nástroj, který by, nebo mocnější kombinaci těch kmenů, která by právě fungovala rychle. Aby se to vyrovnalo třeba tomu, když se to zestříká těma všema insekticidama, pesticidama, herbicidama, se to pohnojí a všechno těma chemickými látkama, aby to bylo taky takhle rychlý v té přírodě. Nebo rychlejší, nebo nějakým způsobem efektivní. No a on zase zkoumal a našel kombinaci asi 81
druhů nebo kmenů těch probiotik. Některá literatura uvádí, že je to 86, tak dejme tomu, že kolem 80 druhů kmenů probiotických se dalo dohromady v jedné takové komunitě. Představme si to jako láhev, ve které jsou tyhle ty probiotika a tam spolu kooperují v uzavřeném systému. Oni jsou si navzájem užitečné. Tím, že jeden ten mikroorganismus se živí vlastně výkaly nebo, jak to říct, metabolity těch jiných probiotik. Takže oni navzájem se krásně udrží při životě v uzavřeném systému. A když se pak vypustí do té přírody, nebo když se pak použijí pro lidi na tělo, nebo vnitřně, nebo pro zvířata vnitřně, pro rostliny, pro půdu, pro vodu, pro domácnost, pro praní, pro mytí nádobí, tak oni osídlují to okolí vaše, s kterým vy zacházíte, protože jsou přínosem pro člověka, a vytváří pro vás kyslík, vytváří pro vás, vlastně ionizují vzduch, to znamená, že vychytávají volné radikály, dokážou neutralizovat pachy, takže čpavek, metan, když vám v předsíni smrdí boty, tak zavedete mikroorganismy a ten pach velice rychle je neutralizován. Když máte starou kanalizaci nebo když máte odpady, které vrací ten nepříjemný zápach, tak oni dokážou toto se usídlit v tom potrubním systému a neutralizovat. Samozřejmě je nutné to prostředí pro ně vytvářet průběžně, takže s nimi hospodařit, v podstatě s nimi bydlet. Tak to jsou efektivní mikroorganismy, které velice rychle ten účinek je vidět právě na tom zápachu, nebo potom na hojení ran, nebo na zahojení těch střev. A proč jsem se k ním dostala? Protože vím, že když celou dobu zásobuje své tělo těmi mikroživinami, těmi vitamíny, stopovými prvkami a tak dál, tak já potřebuju mít v pořádku střevo, aby se toho ke mně co nejvíce dostalo. Jak z té stravy, tak z těch doplňků stravy. A ty efektivní mikroorganismy tím pádem nádherně doplňují to, co už dlouhou dobu dělám. A pomáhají moje střevo udržet v perfektní kondici, tak abych neměla propustné to střevo, abych neměla ve střevě mikroorganismy, které produkují spíše toxiny pro mé tělo než nějaké podpůrné látky, takzvaná metabiotika od těch probiotik. Ty jsou perfektní. Metabiotika je mimochodem nový pojem v medicíně, kdy metabiotika už jsou vlastně ty produkty těch probiotik, které nám tvoří v těch střevech ideálně, nebo v půdě, nebo ve vodě, to je jedno. Každopádně je pro nás vytvářejí, jsou pro nás velice užitečné. Je to takový komplex výživy. Tak ty metabiotika se dají právě zpracovat jako produkt, ten je taky na trhu. Jmenuje se EMX Gold. A to jsou takzvaná metabiotika. Takže v těch střevech ideálně ty probiotika držíme proto, protože oni pomáhají zpracovávat tu stravu, kterou jim tam posíláme. A zároveň tak, jak se na ní živí, tak pro nás vylučují velice užitečné látky, které udržují střevní stěnu v krásném stavu, střevo pěkně v dobré kondici. A to znamená, že máme dobrou náladu, jsme zdraví, naše tělo krásně čistí a všechno to, co předpokládá ten zůstat zdravý. Takže to jsou efektivní mikroorganismy, které navíc pomáhají vstřebávat tu stravu, kterou my se živíme a z té pro nás produkovat nebo vytahovat, extrahovat ty výživné látky, ty mikroživiny, které jsem říkala, že právě chybí. Takže oni bezvadně doplňují všechno to, co dělám. Tak z toho jsem úplně báječně nadšená. Opravdu už několik let trvá mé nadšení, které vyústilo právě v aktivitu mnohem
silnější než třeba před těmi 6 lety. Já jsem si ty mikroorganismy představila jako takovou přírodní domácí umělou inteligenci, přírodní AI, že oni moc dobře ví, co mají udělat, jak to mají udělat a jdou do toho prostě. Krása, krása, tak to přiblížíme i mládeži, něco z našeho poznání. Míže, pokud mi paměť nešálí, tak vy pořádáte konferenci? Mm-hmm. Tak to je to, co jsem před chvilkou řekla, že mě to tak ohromilo, to téma, tak mě naplňuje, že jsem se vydala tou cestou vzdělávání lidí kolem mě v České a Slovenské republice a založila jsem webovou stránku efektivnímikroorganismy.cz. Tam vystavuju veškeré informace o efektivních mikroorganismech, dávám tam tipy a návody a recepty, jak s nimi pracovat. Zprostředkovávám nákup těch produktů hotových a taky dávám recepty, jak si ty efektivní mikroorganismy doma fermentovat. To znamená, že třeba ze 2 deci těch efektivních mikroorganismů toho originálu si doma vypěstujete 6,5 litru. Tak to je takový perpetuum mobile. A o tom všem je potřeba pořád a neustále mluvit, aby to ty lidi, který to zajímá, pochopili, protože ze začátku každému zůstane úplně brada jako takhle spadla, protože to je tak úžasná věc a každý to cítí, jak je to nabitý energií, nabitý životem pro nás. A teď to rychle neumí uchopit. Je to opravdu náročný to zpočátku tu informaci zpracovat, že to takhle funguje pro nás, pro toho člověka. A jak to v té domácnosti používat, že místo toho, abych dezinfikovala plochy, no tak já je radši budu pozitivně infikovat s těma efektivníma mikroorganismama a na tu vydezinfikovanou plochu se může dostat třeba nějaké plísně nebo zrovna patologický organismy, který tam nechceme. Když tu plochu vyčistím těma probiotikama, tak už zůstane osídlená a už nic patologického se tam v podstatě nevleze. A když se to dělá pravidelně, tak s těmi efektivními mikroorganismy opravdu bydlíte a jste v soužití. A všechno toto je potřeba neustále opakovat, aby lidé se to dobře naučili používat. Je to taková komunitní i věc, protože tím, že hospodaříte doma, v domácnosti, na zahradě, na poli, na farmě, se zvířaty, s těmi efektivními mikroorganismy, tak děláte dobře celé zemi, vodě, sousedům, prostě všem kolem sebe. A tady to téma těch efektivních mikroorganismů je tak velké, že jsem uspořádala teď na 13. a 14. dubna v Praze v hotelu Olšanka v kongresovém sále konferenci se zahraničními hosty, protože v České republice nemáme příliš znalostí o efektivních mikroorganismech, proto jsem pozvala za prvé zástupce japonské společnosti, protože efektivní mikroorganismy mají domov v Japonsku, takže přijede Jun Matsumoto, což je člověk, který pracuje pro výzkumnou organizaci na efektivní mikroorganismy, a přijedou lidé, kteří jsou z technologie výroby potravin, chovu zvířat, jak domácích, tak hospodářských. Přijedou lidé, kteří zahradničí, kteří používají to i při třeba včelaření, jak to použít pro zdraví. Tak všechny tyhle témata tam zazní. A takže vás zvu vás všechny moc, abyste přijeli do Prahy víkend 13. a 14. dubna. A nebo se zúčastnili i online, protože jde i online stream, ale lidé, kteří budou osobně, tak budou mít určitě výhodu networkingu, to znamená možnosti potkat se s těmi odborníky na stáncích, všechno si osahat, očuchat, vyzkoušet.
ten online stream bude o tohle ochuzen. Každopádně, když nebudete moc do té Prahy přijet, tak alespoň ten YouTube stream přinese také hodně nového a užitečného do domácností. Takže také jde. A všichni účastníci budou mít záznam k dispozici. Takže se budou moct k těm informacím vracet. Tak to je pozvánka, kde na tu konferenci, kde se dozvíte obrovské množství nových a užitečných informací. A zároveň si je to cena. Ta cena té konference je taková, že si ji může dovolit úplně každý. I když je se zahraničními hosty. Tlumočení je zařízeno, bude se mluvit v angličtině, francouzštině a je tlumočení simultánní do českého jazyka. A já tam budu mít taky nějaké příspěvky, taky já budu mluvit česky. A je to tedy zahraniční konference v podstatě a ta cena je 1600 korun pro lidi, kteří budou na místě a 2100 korun je cena pro lidi, kteří budou na streamu. Tu cenu jsem udělala takto proto, protože lidé, kteří jedou tu cestu do té Prahy, tak utratí mnohem víc potom, než za ten YouTube stream, tak jsem symbolicky ten YouTube stream dala trošičku dražší a myslím, že to případně určitě přijmete jako férové. Neboť Cesty k sobě jsou mediálním partnerem té konference, tak jsme také zprostředkovali slevu pro posluchače Cest k sobě. A zase ten slevový kód na nákup těch lístků vám zařídí slevu 100 korun na jeden ten lístek. Moc děkujeme i za toto milé vstřícné gesto a my vždycky podpoříme každou dobrou věc, takže moc vám fandíme. Cítíme z vás totiž, že to neděláte pro nějaký biznis nebo pro peníze, ale cítíme, že to děláte, protože chcete lidem pomáhat. A to je to nejdůležitější, jedna z nejdůležitějších věcí. Je to tak, no. Je to krásný téma, se kterým jsem opravdu v souladu. A i když se to motá kolem produktů, tak ty produkty jsou tak levný. Když se to tak vezmu, co můžeme v domácnosti mít kolem sebe krásného. A baví mě to vzdělávání kolem. Opravdu tam je tolik úžasných informací, které můžou zaznít. Já mám několik informací i na mém YouTube kanálu, teda, který bude potom odkázaný pod příspěvkem. Takže tam, když by někdo se rozhodl s těmi efektivními mikroorganismy pracovat, tak může potom mít obrovskou podporu v tom vzdělávání a v tom, aby opravdu to bylo užitečné v tom terénu, tak se to musí používat a já moc ráda radím, jak to používat a vymýšlíme spolu nové recepty a sdílíme to ve skupině a je to opravdu živý, je to mnohem živější, než cokoliv v životě jsem dělala, tak mě to opravdu fascinuje, jak je to parádní, jaký mám zpětný vazby. Takže to pojďte taky vyzkoušet, jak to funguje. Já jsem teďka tady listovala na webové stránce a musím říct, že některé věci jsou velmi dostupné. Když si pořídíte nějaký ekologický výrobek, tak ta cena je srovnatelná. Ale některé věci jsou tam trošku dražší. Chtěla byste ještě divákům říct, proč to tak je, aby se třeba neodradili nebo nevylekali? Mhm. Takže, co tam je nejdražší, tak to jsou věci, které jsou, nebo produkty, které jsou certifikované pro lidi. To znamená, že pokud máme probiotika, která jsou v Evropě hodně přísně střežená, tak prošel ten produkt certifikací pro použití, vnitřní použití člověka. Takže tyto produkty, a to je nápoj EMX Gold a Emikosan, ty jsou dražší, ale zároveň oproti těm, které používáme třeba pro zvířata, nebo pro tu domácnost, nebo pro tu vodu, tak jsou posílené právě o ty metabiotika, která se třeba do zvířecích produktů nedávají. Takže ty metabiotika jsou
produkty těch probiotik, jak jsme se řekli, to jsou ty vitaminové mikroživinové bomby, který právě prochází několika fermentačníma procesama v laboratorních podmínkách, v drahém provozu. A zrovna tyhle nápoje se vyrábí jeden jenom v Japonsku a jeden v Německu. Je to obrovský komplikovaný proces té výroby pro člověka produktu. Takže proto jsou dražší, ale zároveň já mám takovou krásnou zpětnou vazbu od nemocných lidí, kteří se cítí vyčerpaný, nemůžou spát, jsou různě v úzkostech, tak tyhle ty produkty dokážou nádherně podpořit to tělo a najednou se člověk cítí plný energie. Záleží na tom zase individuálně, jak dlouho je potřeba ten produkt užívat, aby to opravdu člověk pocítil. Někomu to trvá týden, někomu den, někomu 3 měsíce. A 3 měsíce je taková nejdelší doba, kdy už opravdu to pak člověk cítí. Takže to jsou ty dražší produkty. Pak jsou tam produkty třeba jako je keramika, která dovoluje upravovat vodu do velice kvalitní vody, ionizované vody v podstatě. A velice jednoduše. To je úžasná věc. Všichni potřebujeme spoustu přístrojů pro to, aby jsme si upravili vodu doma, protože víme, že není kvalitní z toho kohoutku přímo. Takže každý se snažíme mít aspoň nějakou konvici filtrační nebo filtrační zařízení drahé, které se pak musí upravovat. A ta keramika, třeba 0,5 kila stojí 1080 korun, dobře, tak je to celkem vysoká částka, ale na druhou stranu my z té keramiky upravíme obrovské množství vody, dokonce i bazény. Nebo ve vanách tu vodu, aby byla ionizovaná. A ty kroužky keramické mají trvalou hodnotu. Tam se nemusí nic dokupovat, nemusí se nic okolo starat. Můžu si je strčit do kapsy a odjet si kamkoliv a tam si tu vodu upravit. Takže to jsou ty dražší produkty, pak jsou tam sady, třeba fermentační sada na domácí výrobu efektivních mikroorganismů právě. Ta na první pohled je drahá, 2800 korun, ale vy máte prostředek doma potom, proto vyrobit si 30 litrů probiotik. Tím pádem vás litr nádherných v symbioze žijících probiotik vyjde na 40 korun litr. No. Takže ono zase na první pohled to vypadá, že je to velice nákladný, na druhou stranu to využití v té domácnosti je prostě geniální. Pak je tam kosmetika ještě. Ta je dražší, luxusní německá kosmetika s efektivníma mikroorganismama, kde na tu kůži nedáváte žádný, má to certifikáty od všech různých právě evropských úřadů, které hlídají ty kosmetické přípravky, takže jsou to bio-eko přípravky, pro pleť, no je tam třeba zubní pasta, je tam mýdlo, tak to jsou dražší věci některý, ale některý zase jde v domácnosti s receptama ode mě využít za pár korun, třeba 0,5 litru živého mýdla za 190 korun, nebo osvěžovač vzduchu taky za pár korun. Takže tím, že vlastně ten vzduch neustále kolem sebe zamořujete těma probiotikama, no tak máte zdravé prostředí. Tam se dá mluvit hodně dlouho. Tak to až na té konferenci. Míša, moc děkujeme za všechno, za informace, za podporu od vás a třeba se zase někdy uvidíme. Určitě. Já budu ráda. Budu na tom pracovat. Všechny zdravím, mějte se krásně a já věřím, že se uvidíme, že se uvidíme naživo. Já vás každopádně všechny z cest k sobě zvu na konferenci, máte tam čestné místo v prvních řadách. Děkujeme.